Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Do klatovské nemocnice zavítala lektorka Deborah Villas z amerického New Yorku. Specialistka v oblasti dětského života, sociální pracovnice a spisovatelka, která se zabývá léčbou dětí. Jedním ze zdravotnických oborů v dnešní době je i herní terapeut. Proto je dobré, že se pořádají nejrůznější semináře na toto téma. Naše škola se snaží propojit teoretickou a praktickou výuku a když se nám podaří získat dokonce zahraničního odborníka, tak jedině dobře. Já věřím, že naši žáci získají dnešním seminářem spousta nových poznatků, které budou moci uplatnit ve svém budoucím povolání. Tak nyní se nacházíme v přednáškovém sále klatovské nemocnice, kde probíhá přednáška ve spolupráci Střední zdravotnické školy Klatovy, nemocnice Klatovy, a přednášejícím je nadace Klíček, která si sem přivezla svoji lektorku, která je přímo z Ameriky a přednáší nejen žákům Střední zdravotnické školy 3. a 4. ročníku, ale i zaměstnancům nemocnice. A tak naše organizace Nadační fond Klíček se kromě jiného snaží o rozšíření nové profese v České republice. Je to profese, která sice už má nějaké kořínky zapuštěné, ale stále ještě není vlastně etablovaná natolik, aby to byl samostatný obor. No a my jsme dneska přivezli ta lektorku, která jezdí po různých zdravotnických školách a po univerzitách a vlastně seznamuje s principy té práce. I am Deb Villas and I am visiting today all the way from New York City in America. Jmenuji se Deb Villas, přiletěla jsem celou cestou z New Yorku, ze Spojených států až sem, vlastně na pozvání Nadačního fondu Klíček, kterému pomáhám v přednáškách o tom, co se dá udělat v dětských nemocnicích, aby nemocnice byly pro děti přátelštějším prostředím a abychom hlavně studentům, kteří studují ošetřovatelské obory, vysvětlovali, jak je možné využít hru k tomu, aby se zkušenost dětí z nemocnice proměnila. Jak používat hraní, jak používat různé polohy, které děti uklidňují, jak se prostě postarat o to, aby děti a jejich rodiče v nemocnicích zažívali co nejméně trápení. Kromě teorie byly představeny i praktické ukázky. Máme rozmlouvat, nebo jim to brání. It is a natural response. It's appropriate. Je to naprosto přirozená reakce a je to úplně na místě, když pláčou. So we don't have to tell a child don't cry. Takže my nemusíme, ani bychom neměli říkat dítěti neplač, přestaň brečet. It will just increase their anxiety. To jenom zvýší úzkost, kterou prožívají. Klatovská nemocnice jako jedna z mála v České republice právě práci herního terapeuta využívá. Jsem hrozně zvědavá vlastně na tu práci tady herní terapeutky vlastně místní klatovské, protože my jsme takový asi průkopníci vlastně a těch lidí, kteří vlastně dělají práci s dětmi tady tohoto typu, vlastně není moc. Takže jsem se chtěla podívat na ten chod toho oddělení a zjistit, co by nás mohlo tady inspirovat. Když vzpomínáme na to, jak vypadala hospitalizace, když jsme byli sami děti, že kolikrát nás museli zalehnout, aby jsme jim drželi. Zdravotníkům je to nepříjemné, maminky se na to těžko dívají, dítě si odnáší strašný zážitek a přitom to všechno jde jinak. Takže jsme rádi, že i v Klatovech to jde jinak a budeme rádi, když se ta myšlenka rozšíří i dál. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravíte posledat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.